Dobrý den, diváci, vítejte u pořadu Pork TV Crips. Dneska jdeme navštívit jednoho z bohatlíka z Šestajovic. Jmenuje se Tomáš Hofman a žije na pokoji B23. Pojďme se podívat, jak žijí takovýto zbohatlíci. Haló? Čo p***y, pojďte dál, ty ne! Padej, táhni! Táhni, štítím se tě! Dobrý, tak můžete. Tohle je můj prázdninový domov, jo. Je to prázdninový domov. Tady je o prázdninách. A ty k***a nejsou prázdniny, takže nevím, co tady k***a dělám. Tohle je hlavní místnost, jo. Tohle je hlavní lobby. Tady mám jednu postel, druhou postel, třetí postel, čtvrtou postel, pátou postel, šestou postel. To je pro mě k***a všechno. Prostě já mám tolik k***a, prostě mě sem ani nevejdu, prostě někde jsou i na zemi. K***a na zemi, vole. Je tady nějaká, ale mě to tu je. Je to k***a? Já nevím, ale. Kdo seš, vole? Táhni, vole. Je to k***a. Tak Tomáš Hofman už nám ukázal svůj krip. A teď nám ještě chce ukázat svůj koupelnu, tak se na to podíváme, jo? Tak jdem, ne? Tak jdeme, jo. Už jsou pryč na všichni, jo? Tak se na to podívat pořádně. Pojďte za mnou. Tohle je koupelna. Tady si děje spoustu menších věcí, tady s***, tady je všechny jako dobrý věci, jak tam podíváme, jo? No je tady. Ještě ty, táhni, vole, pať pryč, prd, padej, padej, táhni, štím se, půjde. No, ne, tohle je moje koupelna, jo, pojďte se podívat, no. Tady je ten záchod, jo, to je tady je umyvadlo, tady dám koks, když můžu, a když nemůžu tady hrát. Tady mám hadr, to vždycky tím utírám všechny blcky, který tady s... Až se děláš? Nevracej se, táhni jo, nevracej se! Spáč to koupelny jo. Tady mám cash jo. Tady si holím cash. Podívej se, nevím prostě holič. Mám cash jo. Takhle, pořádně. Já mám sprchu, tady jsem měl spoustu zajímavých věcí. Podívám se sprchy, jo. To nemůžu na to videa. To je výběř. Dobrý den, diváci. Jmenuji se Martin Bláha a toto jsou MTV... Do... Tady s***, chčil, vole, honím, jo, podíváme se sem. Vole!